Vindej! To stejně není vidět. No to je záhový. Co to říkáš, rovně, ale dneska. Karlo, co na to říkáš? Výborný, vole, výborný, miluju vás. Michael, co říkáš na to? Co? Píčo, co na to říkáš, vole? No, super. A já říkám, vole, fatality. Naruci ten opat. Nechce někdo něco říct svým posluchačům? Jsem byl šťastný, že tu můžu být. Tak mi ho teda vyndej! A chce ještě někdo něco říct? Šukal, bičo. Počkej, co bys říkal? Že bych šukal, A ty bys říkal, chce něco říct svým posluchačům? Vykuř mi ho, krásko. Karlošu. Vykouřím! Tak pojď. A já chci říct, že vole, já nevím, vole, prostě, Nemůžu ještě to říct. no, Jsou šťastný. ne, jsi šťastný, hodně. A Karlo, jsi šťastný? Já jsem strašně happy. Michael, jsi happy, šťastný, Úplně. ne, jako jsi šťastný. Jo. Michael, jsi happy, šťastný nebo pičus? Co jsi ještě dal? Šťastný. A Michael, to je pičo, Michael, ještě ti, kozí piče, mačo. Michael, to je piča, Michael, ještě ti, kozí piče, mačo. Takže, co chceš něco říct? No? Ne. Michael, to je Borec! Michael, největší! Michael, to je piča! Není zješ, vole! Takže, asi tak. Hej, Michael! Jo, teda Vindej. Hej, chcete ještě někdo něco říct? Ne. Ty ne? Vole, pičo, vole, už nevím. Já taky ne, vole. Takže...